Tak drazí moji, já vás zdravím. V nezvyklý čas je poledne a já pasu ovečky. Protože pojedeme s Radkem na 3 hodiny na takové setkání občanského sdružení Koliba. A nebudu moc pást večer, tak musím popást teď. Radek naveze ještě ovcím senáže, aby samozřejmě se mohli dožrat, a jedeme na seminář občanského sdružení Koliba do Horní Lomné nebo Dolní Lomné, nevím, kde to teď jedeme, někde směr tam prostě Těšínsko, a jedeme tam, protože je to právě 10 let, co toto občanské sdružení ještě s ostatními nadšenci v čele s panem Kohutem uspořádali takzvaný Karpatský redik, což byla připomínka osidlování Karpat Valachy v 14. až 15. století. No a ono to by nebylo tak důležité, ale vlastně pro mě před těmi 10 lety nastala jakási nečekaná, jak dnes se moderně říká, transformace. A aniž bych si to uvědomila, tak v rámci toho karpatského rediku, který byl připomínkou osidlování Karpat a valašské kolonizace, tak nastala jakási cesta, putování duše Gabriely, mojí bytosti, zpátky k sobě. Návrat zpátky k sobě. A možná tím, že si připomínám tu dobu a dívám se na sebe, jak jsem tehdy vnímala svět a sebe sama, tak možná proto dneska cítím obrovskou tíseň na svém srdci, neboť ta Gabriela před 10 lety byla úplně jiná než dnešní Gabriela. Gabriela před 10 lety se neměla ráda. Nevážila si sebe samotné, neviděla na sobě nic dobrého. A možná mnozí lidé se zrovna nacházejí v okamžiku, kdy nevidí na sobě nic dobrého, nebo se cítí k ničemu, bezvýznamní, že nic nedokázali, necítí od svého okolí přijetí, možná od svých nejbližších nikdy neslyšeli, že je mají rádi. A těžko se o tom mluví, ale je nás mnoho, zvláště moje generace vyrůstala často v prostředí, kde se city nevyjadřovaly, kde se nepodporovalo to, v čem byl člověk dobrý, kdy se sloužilo potřebám společnosti a dělalo se to, co bylo potřeba, a díky tomu jsme získávali svoji hodnotu. A bylo to vykoupeno vlastně potlačením vlastních potřeb, tužeb, přání. A mnohdy z nás vyrostli lidé duševně zmrzačení, řekla bych. A i já byla duševně zmrzačená. A pořád na své duši mám bolavé šramy, které ale zdá se, že už jsou aspoň trošku zahojené. A dneska tak nečekaně tím pozváním na setkání občanského sdružení Koliba si připomínám začátek té svojí cesty, která právě tou akcí karpatského rediku nějak nečekaně i u mě byla vyvolaná cesty navratu k sobě a znovu objevení potřeb svojí duše. No, chtěla jsem to zachytit i jakousi nostalgii a ten smutek, který cítím, neboť navrat k sobě samé dost často uvrhá člověka do samoty, neboť musí odsekat, odstříhat vztahy, které jsou nefunkční,
a to osamocení mnohdy je sice léčebné, ale člověk někdy cítí obrovskou takovou bolest z té samoty. No, děje se to právě i mně v této chvíli a nedá se s tím nic dělat, než to prostě prožít a projít si tou fázi. Takže jsem mu svých oveček pasuje a zachycuji i ty své myšlenky do svého videodeníčku, aby bylo vidět, že ne všechno, kým jsem, je na první pohled takové, jak to vypadá. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou. Já za chvíličku ovečky vezmu do košáru, půjdu se převléct a pojedu na setkání do Lomné k přátelům z občanského sdružení Koliba a připomenu si začátek svojí cesty, kdy jsem se vrátila zpátky ke své duši.